Zahrál jsem si Bed Wars, ale nemůžu používat žádnou zbraň. Podaří se mi vyhrát. Že lidi... Aha, já nemám teammate, ok. Ale slyšeli jste, nemůžu používat žádnou zbraň. Možná tak jedině ruku. Můžu jako cokoliv, kromě nějaký zbraně. Já bych povolil, že můžu používat jakoby ruku, ale ne žádnou zbraň. Jo. Podle mě to takto neporušuje nějak pravidla a hned nás tohle. Zkusím. Dobře. OK, borce. Dobrý, borce to odpojil a po mně jde duo, hele. Co máme dělat? Já jim asi zkusím nějak zdrhnout, no. Budu muset. Vezmu si tady tohle, koupím si rychle něco. Tak si ani nic nekoupím, už mám zničenou postel. Ne. To bude dlouhý. Ne. To bude dlouhý. Yes, konečně mám teammatea. Doufám, že mě nějak potáhá s touhle challenge, jako. Nevím, no. Takže můžeme používat ten ruku, no. Proč tady všichni tak rašujou? Úplně nebaví o tom. Jako. Tak jako počkám se na něho, víš co. Dobrý, teammate se staví. Pojď teammate, pojď, ty to potáháš. Cápek staví mrakodrap. OK, cápek dostal, dobrý. Je dole, cápek. Nemáš co? Co děláš? Dobrý. OK. Jet. Pojď. No. Já můžu používat ten ruku, já nemůžu meč vlastně. Ani nic. Já nemůžu žádnou zbraň prostě. Jsem říkal. Na brnko si asi koupím, jakože to budu potřebovat. Ale ne. Dobrý. Tak ten teammate to potahal. Tak koupíme si rychle tohle. A já bych šel možná na mid, protože na midu jakoby... Nevím, proč jsem to vyhodil. Ale na midu budou... co jsem chtěl říct? Jo, že na midu budou... No, že na midu budou ne diamanty. Na midu budou emeraldy. Jako... Že bych kvůli to... Už je tady znova, mě to nebaví. Mu dám knockback. No ale jo, knockback ty. Dá se to tak použít, není to zbraň, odpaluje to, takže já bych to bral tu knockback. Yes, dole, ne. Teammate potahal. Teammate potahal. 8 ironů. Putě, tak to jsem. Ne. Děláš! Aha, on měl taky knockbacku cápek. Možná nás to proto neodpalovalo. Já možná budu na stream. Ale mám konečně tu knockbacku, která... Nevím, proč mám Minecraft v češtině, jo, ale... Nevadí. Kde jste? Kde jsou? Borec ještě půjde líst za mnou, ne? Odpálím jak okurku. Nevím, jestli okurky lítají, jo, ale je to jedno prostě. Cápek je tady. No. To bude hodně dlouhý. A já to chci zakončit vinem.
tohle video. Chci dát ven. Já bych si dal možná skvady, v skvadách to nebude tak rychlý. Jako, takže toto jsou skvady, ne? Jo, toto jsou skvady. To nikdo nehraje, ne? Tak prej skvady nebudou, no. Jsem si chtěl dát skvady. A hele, aspoň já třeba. Jeden člověk, dua, no. Dua budu muset. Tak jdem dua. Angry Birds. Proč jsem slyšel Herobrine efekt? Káč to má. A i toto je mega hezký. To je mega hezký. Hele, kosmonaut. Jo. Jo, co jsem chtěl říct? No, nevím. Jo, že jsem na to zapomněl. A máme teammate, hezky červený, Juana. Ahoj, Juana. Tak si to rychle koupíme a vystavím postela. Asi budu muset zůstat tady na base, no. Budu pušovat jako, ale já nemůžu používat ten meč, jo, takže nevím, no. Jako. Kámo, je škoda, že nemůžu používat ten meč. A já ho nemůžu ani vyhodit, aby to jako byl férový, že ho nevezmu do ruky. Že jako, já mám pocit, že jsem ho ani jednou zatím nevzal do ruky, teda myslím. Jestli to mám špatně, tak mě když tak opravte, jako, ale... Co se stalo právě? OK. Koupíme si nějaký TNTčko a tu knockbacku bych si mohl koupit. Ne, já jsem použil meč. Ne. Mě to tam na to omylem přehodilo, ale hele, nezhodil jsem ho, nezabil jsem ho. Yes. Zabil ho, doufám, že jo. Já si koupím tu knockbacku. Bum. Jo, a dám si to možná tady. Nevím, si to dám na první slot. Jo, yes. Tak toto budu dělat každou, že to budu mít takto na prvním. To mě vůbec nenapadlo. To jsem ani nevěděl, že jde. To jsem mohl dát do česty, no, ale... Ne! Tohle bude hodně dlouhý video. OK. Teď se mi to musí pobíst. Věřím téhle hře. V tuhle hru se to povede. Koukejte na tu mapu krásně. Teď se to povede. Věřím tomu. Dá se nás nepůjde pošvat nikdo. Pohoda, víš co. Kámo, se fakt musím naučit pohybovat. Kámo, se vůbec nemůžu pohybovat. Nějaký speed bridge zkusíme? Kámo, a hodně risku. Oh, žlutí. To, co jinýho jsem mohl čekat, že tam budou, kámo, třeba šedí, že jo? Tak teď nesmím spadnout do vojdu, jestli spadnu do vojdu, tak... Nevím. Haha, máš popost. Já nemůžu používat meč vlastně. Já jsem si nevzal do knockbacku jako vždycky. OK. Tak teďka to byl docela ofus, ale tam je červený. A já se červených bojím, protože červení jsou pro mě zlí, protože můžu používat meč a já nevím. No a tam je hned modrá, tohle, brácho. Tak já počkej, já půjdu na tu modrou a koupím si tam všechno, co potřebuju a tu knockbacku. Je čus. Aha, můj teammate celou dobu tady. To jsem třeba nevěděl.
že je teammate tady. Já si dám TNTčko sem a tohle si dám sem. Kámo, potřebuju hodně. Potřebuju mít jak kámo na bloky, tak i na knockbacku. Ok, mám knockbacku. Já si udám zase na to první místo, no. Yes. Nevím, proč se mi hází 2 meče, jo, ale... To je asi jedno, no. Hodím si to sem, víš co. Dobrý. Kámo, že myslel, že nás jde někdo požádat, jsem tam něco viděl. No, nevím, no. Myslel jsem si, že nás někdo jde požádat. Ale tenhle teammate vypadá dobře, že se mnou asi spolupracuje, ale... Nevím, no. Jako tak vytáhnu si radši, víš co, svojí knockbacku. Knockback, jako já bych knockbacku fakt počítal, že jsem to říkal jedno, já bych počítal, protože... Ne, jakoby... Ona tě zabije, ale neubere ti, nebo jako ubere ti trošku. Takže bych jako nepočítal do toho. Kámo, já jdu hantit, prostě, já sám si zdrhaj. Stát si neumí nic jinýho než zdrhat. Co mi nedáváte? Bílý. Mají bílý postav, nemají. Pojď, dolů, sleď. A on mi dal záda. Nezakončil jsem to, ale... Jo. Tak třeba příště, tak zatím čus.